Teď se jdeme pohádat na další včeličky. Zakouříme. Jsem dal jenom medník. Dáme ten stavební. Oni vyčuchávají, ale ještě nestavil tady. A tak úplně se tady leskne medem. Krása. Sice jak říkám, přesně nevím, co nosej, ale to se dozvím. Zásobený. Co už teď vím, ale že udělám, tak to rovnou prohodím. Tady už zazvoním trubčinu. Já myslím, si nejsou jistě, jestli mám značenou nutku. Možná je to vedle, takže si musím dělat. Myšskou už zásobní. Tady budu muset dát stejný zákrok. Tak jim to poházet. No. Natočím aspoň tady ty dvě. Protože koukám, že té práce budu mít plno, takže z toho je nějaký video, ale další už. Že se na to tak dívám. Tak moje včely teda byla velký medou. Samé plot. Doslova a do písmena. Taky nástavek udělám. Začnu to rovnou zabrovat. Já jsem chtěl jenom, než to oddělám, jak do plný medu, jo. Tady ty krajní, to je snužka jak hrom, no. Tak, tady ten plodovej vemu a rovnou ho dám. To je zrovna zásobní, tady ho valivo stavil, tady do plodovej, takovému, tak a rovnou jim ho dám tady do dalšího nástavku, který budu přidávat, tak abych je pěkně roztáhl, a do toho dám tady, tohle ne, to je trubčí, tu dám bokem si, zrovna nepotřebuju, tohle taky trubčí. Tady je klasická, výborně. No. Tady to dám zase plodovej. Já myslím, že uvidím někde tu matku. A musím opatrně, že nebudu každopádně dávat na mateřím břišku, takže to nevadí, ale opatrně. Tak a vedle toho dám zase souš, ale zase trubčí, tak to dám bokem. Já mám samý trubčí, tak já musím zopovat do jiného nástavku. Tady mám nachystaný, kde mám nějakou pěknou normální. Tady je, takže tam dám, tak. Tady to taky. Tady jim doplním. Tak. Vedle dám. Zase plodovej. Super. Paráda. Tady jsem si nachystal další nástavek, kde tady asi jsem přidal přibližně 4 nebo 5 zapodovaných rámků mezi to souše. Na kraj jsem dal zase stavební rámky. No a tady tenhle ten nástavek
doplním z osouše, ale podívám se ještě dolů, jestli tam něco neprohážu taky předtím. Tady máme spodní nastavek, no, jestli pro dýmák. Koukám, že řádí ho taky, no. Takže tomu ulevíme taky trošku. Aspoň něco si musí z toho vytáhnout, přehodit, tak aby spolky mohly stavět. Nebo matka klact. Takže tady to, jak se zahnat nemůžu, tak to takhle zhrábnu. Ukážu, jak je to všecko uploadovaný, tady mají zásoby nějaký donesený, tady všude plotina, takže já jim sem dám, zase tady vemu nějakou mezistěnu a hezky mu tam doplním, protože abych jim ulevil, takže dáme mezistěnu. Co měli. A mají v tom ulevno nějak a na kraj zase stavební rám. Tak jako vždycky. Ten tady byl, tak ho tam vrátím. Nechám ulevno. Přidám jeden nastavek v podstatě, kdy jsem jim ten plot rozhodil. Do tří. Čeličkám jsem ulevil, dostal jsem je do 13. Mají do čeho nosit. Nahoru dám tady ještě malý medník, to je vlastně 4. nástavek, ale říkám malý, 39.17. A tím jsou zase na týden v pohodě. A příští týden už udělám oddělky z nich. Už vše budu směřovat zase trošku jinak. Ono se teď stane to, jak se mi ulevilo, proložil to soušema, že ta matka to zaklade, ty prázdný souše. Ty stavební začnou stavět víc ve velkým, protože potřebují stavět. Ty nepostavené mezistěny občas tam nějakou danou tak udělají taky a zaplňují znovu prostor. Oni si to budou chtít znovu stmelit. Všude, kde jsem nazebroval to plodiště, tak si to budou chtít spojit dohromady. Ale oni už byly roztaženy úplně všude, takže v podstatě to byly celé 12 stavky. Jedno velké plodiště, kromě krajů. Oni si to zase přeskládají pěkně. Tak, co se týká oček, tak očka posunu tak, aby zase spodní byl otevřený. Vrchní očka všude zavřený. Očka nevčelařím, to až když tam budu dávat matečníky a budu řešit nějakým způsobem teprve oplodnění matek. Jo, čili tyhle ty silnější včely jsem opravdu ulevil tím, že jsem jim dal prostor k tomu, aby kladly, aby matka kladla, aby měli kam nést snužku a zároveň bychom mohli rozvíjet. Mateři mřišku mám opravdu až tady. Později to samozřejmě bude na dvou plodiště a budou dva medníky.